Od mikrofonu vás srdečně zdraví Iveta Richtaříková ze studia Lípa Praha Svobodného rádia. No a naše putování po různých serverech dnes začneme naproti proudu Parlamentních listů článkem, který vyšel 12. dubna a jehož titulek zní Hladová karanténa. Hrozí ve městech nepokoje, Američané dál nakupují zbraně, země omezují vývoz potravin, na Sicílii to doutná, jak velkou mají lidé trpělivost, od zavřených hospod k občanské válce a totalitě. Maxim Rubčenko sleduje vývoj represí a paniky v důsledku koronavirové epidemie a poukazuje na to, že v některých zemích mnoha lidem docházejí existenční prostředky i trpělivost. Milionům lidí po celém světě, kteří byli donuceni sedět doma kvůli karanténě, docházejí peníze a trpělivost. Nedostatek potravin způsobený rozpadem dodavatelských řetězců může způsobit nepokoje i v bohatých zemích. V Evropě a v USA již nazrávají sociální konflikty. Co lze dále očekávat? Podtitulek Hladové hry. Pandemie COVID-19 měla obrovský dopad na životy milionů lidí. Neúčinná politická rozhodnutí vyvolávají potravinovou krizi, což povede k rozsáhlé humanitární katastrofě, uvedl minulý týden generální ředitel Organizace spojených národů pro výživu a zemědělství Kwu Dongyu, nebo Donju, nevím. Poznamenal, že propuknutí koronaviru se všemi souvisejícími karanténními opatřeními způsobilo velké logistické problémy. Na světě je dost jídla, aby bylo možné nasytit všechny. No, přátelé, to se dovídáme zajímavosti, že? Na světě je dost jídla, aby bylo možné nasytit všechny, řekl generální ředitel FAO. To je ta Organizace spojených národů pro výživu a zemědělství, FAO neboli FAO. Existuje však velké riziko, že potraviny budou na tom či onom místě chybět. FAO vyzývá ke globálním koordinovaným a důsledným akcím, které minimalizují narušení dodávek. A co je nejdůležitější, Kwu Dongju považuje za nepřijatelné omezení vývozu potravin. Taková omezení povedou k vážným narušením světového trhu, k prudkému nárůstu cen a pro mnohé budou potraviny nedostupné, uzavřel. To je situace, kdy jsou možné rozsáhlé sociální konflikty i v bohatých zemích. Obava FAO je oprávněná. Vietnam, jeden ze tří největších vývozců rýže na světě, pozastavil export této plodiny. Ještě jednou. Vietnam, jeden ze tří největších vývozců rýže na světě, pozastavil export této plodiny. Kazachstán uvalil embargo na vývoz pšeničné mouky, pohanky a zeleniny, včetně cibule, mrkve a brambor. Rusko neprodává do zahraničí pohanku a rýži, Bělorusko pohanku, cibuli a česnek. Západní odborníci zděšeně diskutují o tom, co se stane, pokud Rusko, největší vývozce pšenice, přestane dodávat obilí. Ale to už se od té doby stalo, Rusko už vývoz omezilo, nevím, jestli úplně zastavilo, ale rozhodně omezilo, o tom jsem již informovala. Není divu, že cena pšenice na chicagské komoditní burze vzrostla za 2 týdny o 11%. Podtitulek Na hraně povstání. V důsledku uzavření hranic se katastrofálně nedostává pracovních rukou na nižších pozicích v zemědělském komplexu, kde tradičně pracují zahraniční dělníci. Na farmách nemá kdo sklízet úrodu, téměř nikdo nezůstal na jatkách a v masokombinátech a dokonce i přeprava potravin je velký problém. Tak toto například absolutně nechápu, to je možné si vysvětlit jedině jako záměr, protože přece v takovéto situaci je možné, aby
stát lidem přikázal, aby šli do toho zemědělství pracovat. Na tom nevidím nic špatného, zkrátka a dobře, pokud je nějaké volné místo v zemědělství a vy ho nevezmete, tak například nedostanete podporu. Jsou to absolutní, totální paradoxy, co se dnes děje, bohužel se to děje i u nás, ale třeba v Německu se proslýchá, že dovážejí tisíce pracovníků, tuším z Bulharska, letecky, aby vůbec měl kdo sklidit úrodu. Tam je to ještě o to absurdnější, že Německo je plné imigrantů, ale i kdyby nebylo, tak přece lidé v takové situaci ve vlastním zájmu by měli jít do toho zemědělství pracovat a ty plodiny sklidit. Tady u nás prozatím, co jsem se dívala, tak se o tom hovoří, že nemá kdo pracovat v zemědělství, ale jeden můj známý se o tu práci zajímá a zatím žádné uplatnění nikde nenašel, takže zřejmě zatím tady u nás se nic nesklízí a teprve to přijde. Byly nějaké problémy ohledně drátkování chmele, tam to nějak vyřešili a doufám tedy, že u nás nedopustíme takový nesmysl, abychom úrodu i to málo, co tady u nás ještě se pěstuje, tak aby se nechalo schnít nebo abychom zase dováželi cizí pracovníky na sklizeň. Ale jinak vidíme, jak ty západní státy skutečně jsou, odpusťte mi to slovo, sparchantělé, ale opět to se nedá vyložit jinak, než že někdo asi chce, aby ta úroda se znehodnotila, aby schnila místo toho, aby byla sklizena, jinak mají tisíce možností, jak to udělat, aby ta sklizeň byla provedena. Pokračujeme v článku. Aby se zabránilo kolapsu v zemědělství, povolila Evropská unie navzdory riziku epidemie přeshraniční pohyb pro v uvozovkách kritické pracovníky, včetně sezónních sklízečů a řidičů nákladních vozidel. To však obyvatelstvu nevyřeší problém s penězi. No tak ať jdou sklízet snad ty výpěstky, alespoň někteří z nich. To skutečně je pro mě absolutně nepochopitelné, nepochopitelný způsob myšlení. Před několika dny odvysílala přední západní média videozáznam ze sociálních sítí, v němž obyvatel italského Palerma říká, že poté, co jeho rodina strávila 3 týdny v karanténě, nemá už ani cent a pro jeho dceru, stejně jako pro mnoho jiných dětí ve městě, zbývá už jen poslední kousek chleba. Lidé jsou zavření 15 až 20 dní a jsou už na hraně, varoval. Nebudu se divit, jestli vypukne revoluce. Starosta Palerma Leo Luca Orlando novinářům řekl, že riziko nepokojů v jižní Itálii je velmi vysoké, protože nespokojenost občanů začínají zneužívat kriminální struktury usilující o v uvozovkách destabilizaci systému. Čím více času uplyne, tím méně zdrojů zbývá. Chabé úspory lidem docházejí. Brzy nastanou sociálně-ekonomické problémy, je přesvědčen Orlando. Italský ministr pro jižní regiony Giuseppe Provenzano také zaznamenal zvýšené sociální napětí a možnost občanských nepokojů v chudých oblastech země. Bojím se, že obavy velké části obyvatel o zdraví, příjem a budoucnost se brzy změní v hněv a nenávist, prohlásil. Policie v Palermu a Neapoli musela po několika incidentech s rabováním zajistit supermarkety. V sociálních sítích existují dokonce nabídky ke spoluúčasti při zátahu na ten či onen obchod. Podtitulek: Jen otázka času. Američtí odborníci
nepochybují, že v USA bude situace brzy kopírovat italský scénář. K tomu přispívají minimálně tři faktory. První je finanční. Za 2 týdny se počet nových žádostí o dávky v nezaměstnanosti přiblížil 10 milionům. Během dubna toto číslo podle všech předpokladů vyroste ještě 3x až 4x. Mezitím podle průzkumu analytické společnosti GO Banking Rates mělo v prosinci 69% Američanů na svých spořících účtech méně než $1000. Z toho 45% respondentů přiznalo, že nemá vůbec žádné úspory a žijí od výplaty k výplatě. Je pochopitelné, že na počátku epidemie se nemohli zásobovat potravinami a základním zbožím. Nyní mnoho z nich ztratilo své výdělky a jsou na mizině. Jak uvádí deník Daily Mail, pouze v Los Angeles se počet návštěvníků bezplatné jídelny pro bezdomovce Skid Row zdvojnásobil, ne, dokonce strojnásobil. Charitativní organizace jsou přetíženy žádostmi o pomoc a jejich finanční zdroje jsou vyčerpány. Takže brzy budou miliony Američanů muset hledat nové způsoby, jak nakrmit sebe a své rodiny, a ne vždy budou tyto metody legální. Druhým faktorem je nedostatek zboží. Americké obchody s potravinami po březnové nákupní horečce své zásoby zdaleka neobnovily. A problém není pouze v panikařících lidech, kteří skupují toaletní papír po stovkách rolí. Obvykle se 36% Američanů stravuje mimo domov, v kavárnách, bufetech, restauracích. Avšak kvůli karanténě bylo veřejné stravování uzavřeno a nyní si každý vaří doma. Tudíž všichni nakupují jídlo v supermarketech. Americký maloobchodní systém na to ovšem není připraven. A nakonec epidemie narušila práci mnoha veřejných služeb, včetně bezpečnostních. Stovky policistů v New Yorku, Detroitu, Los Angeles a dalších městech onemocněli COVID-19. Aby předešli novým nákazám, místní úřady omezují seznam důvodů pro výjezd policejních jednotek. Například v Cincinnati policie nepřijede v případě kousnutí psa, krádeže poznávacích značek, obtěžování telefonem nebo poškození majetku. Oznámení o domácím násilí nebo krádeži, pokud neexistuje možnost okamžitého zadržení pachatele, budou rovněž ignorována. Není divu, že obchody a restaurace po celé zemi zatloukají výlohy deskami a obávají se nezvaných hostů. Podtitulek: Hrozba občanské války. Pokud jde o obyčejné Američany, připravují se na samostatnou sebeobranu. Nejčastějšími dotazy na vyhledávání v Google bylo minulý měsíc, kde koupit patrony a jak objednat patrony online. Podle FBI se v březnu v USA zvýšil prodej zbraní o 33%. Američané nakoupili o 91,1% více pistolí než před rokem, pušek o 73,6%. Hlavním bestsellerem se stala kniha Kat Ellisonové, průvodce přežití pandemie COVID-19, jejímž převažujícím obsahem je, jak se připravit na možné útoky na váš domov a jak chránit váš majetek. Je jen otázkou času, než masová karanténa povede k občanským nepokojům a násilným zločinům, je přesvědčena americká novinářka a spisovatelka Daisy Lutherová. Lidé, kteří získají podezření, že byste mohli mít jídlo, objeví se u vašich dveří. Nejprve budou škemrat, pak začnou požadovat, a nejen od vás, ale také od místních firem. Následně začnou krádeže a násilí, a tehdy se tomu lidé postaví se zbraněmi v rukou, aby chránili své domovy a podniky. Nakonec vypukne občanská válka, přijde stané právo a totalita, něco, co jsme v naší zemi dosud nikdy nezažili.
Tak vážení přátelé, to jsou opravdu otřesné vyhlídky pro Ameriku nebo i pro západní Evropu. Já osobně se domnívám a doufám, že pokud globální zákulisí chce, aby ta přestavba světa proběhla pokud možno v klidu, takže musí zajistit lidem alespoň základní potřeby. To znamená, lidé se budou muset uskrovnit, ale pokud se chtějí těmto scénářům vyhnout, tak je opravdu nutné, aby lidé měli alespoň základní potraviny a aby v zimě měli čím svítit a čím topit. Pokud by toto nebylo zajištěno, tak samozřejmě mohou hrozit různé scénáře. Amerika má asi největší předpoklady k tomu, že tam celá ta záležitost klidně neproběhne. O tom hovořil Valerij Pjakin už před několika lety, že těch scénářů je víc, že bude záležet na tom, jak to Donald Trump zvládne, jak se mu podaří zbavit americkou státní elitu, či spíš příslušníky americké státní elity moci, a podle toho a dalších faktorů, že záleží na míře krvavosti celé té operace v USA. Upřímně řečeno, nikdy, pokud si vzpomínám, nemluvil o tom, že by to tam mohlo proběhnout úplně klidně, a bohužel ty informace, které jsem vám teď přečetla, tomu odpovídají. Spojené státy americké nejsou v nikterak zvlášť povzbudivé situaci už hodně dlouho. Možná, že někteří z vás znáte videa Michala Šopora, dává je na YouTube. Je to mladý muž, který žije v Los Angeles už dlouho, myslím asi 8 let nebo tak nějak, a pravidelně přináší informace o tom, jak to tam vypadá. On jezdí na skate a přitom filmuje, takže vidíte všechno, co se okolo děje, takže už delší dobu naši lidé mají možnost se podívat na to, jaký počet bezdomovců, lidí, kteří žijí na chodnících, doslova a do písmene na chodnících, ve stanech, tak jaký počet lidí to je a jak vlastně ta situace konkrétně tedy v Los Angeles vypadala už před koronavirem. Další, s čím nás nedávno seznámil, bylo bydlení v krabicích. Skutečně v LA, ve Spojených státech, existují domy, kde vám pronajmou na spaní v podstatě krabici vaší velikosti. Zkuste si to na YouTube najít, kdo máte zájem. Díky těm jeho videím už delší dobu má každý, kdo na to narazí nebo kdo se o to zajímá, možnost se seznámit s tím, jak se žije některým a ne malému počtu lidí ve Spojených státech amerických. Jinými slovy, jak to vypadá ve v uvozovkách nejbohatší zemi na světě, která naštěstí tedy již opouští svůj post světového hegemona a také světového četníka. Nicméně Američanům nepřejeme nic zlého a doufáme nejen v jejich, ale i ve svém vlastním zájmu, že všude na světě nakonec ta krize proběhne nějakým přijatelným způsobem. Ale mě toto připomnělo ještě jednu věc, a sice velkou vlasteneckou válku a vůbec druhou světovou válku. Když porovnáme to, co se dělo tehdy, s tím, co se prozatím děje dnes a jakým způsobem k tomu lidé přistupovali.
Já vám opravdu vřele doporučuji si poslechnout, běží to vždy v úterý, ve středu a ve čtvrtek od 16 hodin, vždy jeden díl z Velké vlastenecké války. Dnes jsme vysílali Válku na moři a zítra bude osvobození Ukrajiny a pozítří osvobození Běloruska. Vážení přátelé, my už jsme to hodně zapomněli. Většina lidí, když se řekne druhá světová válka nebo velká vlastenecká válka, tak si vzpomene třeba na úplně zničený Stalingrad. To je něco, co máme v paměti a na co jsme si svým způsobem zvykli. Totéž třeba Leningrad. Ale už asi většina lidí zapomněla na to, jak vypadal západ Sovětského svazu, když ho sovětští vojáci osvobozovali. A je to otřesné. Otřesné je to něco dnes pro našince naprosto nepředstavitelného. Fašisti, nebo tedy němečtí fašisti či nacisti, zkrátka němečtí vojáci zničili, kam vstoupili. Tam zničili všechno do posledního kamene nebo cihly. Stejně jako to provádějí nebo prováděla americká vojska na Blízkém východě a jinde. Kyjev například byl úplně zničen. Tam stejně jako ve Stalingradu zbyly z domů jenom vždycky jedna nebo dvě stěny, jinak všechno vymlácené, všechno zřícené, veškerá infrastruktura pryč, všechno jim vyhodili do povětří, všechny továrny, které tam ještě zbyly, všechny přehrady, které kde potkali, všechny doly, prostě všechno, co tam bylo z infrastruktury, z průmyslu. Všechno zničili, spálená země po nich zbyla. Třeba jsem nevěděla o tom, nebo už jsem to zapomněla, že na Ukrajině srovnali Němci se zemí asi 2100 a něco vesnic. U nás vzpomínáme s velkou bolestí na osud Lidic a Ležáků a byly i další vesnice i na Slovensku, které už nejsou tolik známé, ale jenom na Ukrajině přes 2000 vesnic, ti lidé, které nepobili, které nezabili, tak ti lidé žili někde po lesích, prostě nevím kde, a vraceli se potom mezi ruiny. A co tím chci říct? Chci tím říct, že jakkoliv nás nečekají lehké časy, tak ale pojďme každý na svém místě se snažit svou situaci a situaci těch okolo svých blízkých a svých přátel nebo známých konstruktivně řešit. Co pak to je nějaké řešení? Nebudu mít jídlo, tak vemu flintu a půjdu postřílet klidně lidi, kteří trochu jídla mají, abych se dva dny najedla a potom zase půjdu dál. Já vím, že a doufám, že u nás toto nehrozí, ale řekla bych, že to je principiální otázka, jak se k problému postavit. Všimněte si, kam jsme se dostali jako lidé, jak lidé tu situaci řeší. Většina z nich čeká, co stát udělá a jestli jim peníze dá a co bude, co někdo udělá, někdo, kdo celých 30 let dělal všechno proto, aby tuto republiku zbavil veškerého bohatství, tuto republiku a její lid, tak to prostě je, tak ten problém stojí a lidé čekají, jak u nás, tak i jinde, co udělají jejich vlády, přesně ty vlády, které je do té situace dostaly. Vážení přátelé, nečekejme, na nic nečekejme, na řešení ze strany vrchnosti nečekejme. Jediná možnost, jak tím
proplout s co možná nejmenšími ztrátami a šrámy, je spojit se s druhými lidmi, snažit se už teď hledat způsoby, jak si vypěstovat potraviny, protože nedostatek potravin zřejmě bude. Už začínají vycházet články i třeba na mainstreamu, jako je Seznam, kde se píše otevřeně o tom, že bude asi hrozit nedostatek potravin. Tam v tom článku, který jsem viděla, tak to dávali do souvislosti zase s hrozícím suchem a samozřejmě i s tím, že nyní ty výpěstky, které jsou ke sklizni, tak nemá kdo sklízet. Takže nečekejme na nic a všichni se snažme najít nějaké řešení v rámci svého okolí, najít možnosti, jak si alespoň něco vypěstovat, hledat možnosti, jak se spojit s druhými, se kterými budeme spojovat své síly. Neříkám to ráda, ale prozatím vláda, jakkoliv podporujeme její kroky stran karantény a všech těch opatření, protože víme, že je to nevyhnutelné, ať už z jakéhokoliv důvodu, tak ale ta vláda prozatím buď nemůže, nebo z nějakého důvodu, který teď nechci komentovat, nedělá kroky vstřícné svému obyvatelstvu. Prostě nedělá. Jestliže jsou zde firmy, u kterých může objednávat výrobky, jako jsou roušky, respirátory a podobně, a raději se roušky berou od Honeywellu amerického anebo z Číny, tak to už se těžko dá čímkoliv omluvit. Ten trend je jasný. Uvidíme, jak to bude pokračovat dál, ale každopádně nečekejme na nic. A když vám je těžko, tak si vzpomeňte na naše předky, že to měli mnohem těžší za druhé světové války, protože kromě nedostatku, který pociťovali dnes a denně, nad sebou měli neustále, nad nimi visel Damoklův meč, nikdo nevěděl dne ani hodiny, kdy zazvoní gestapo, nikdo nevěděl, kdy přilétnou bomby a další život ohrožující pohromy. A vzpomeňme si také na sovětský lid, kterému nezbylo vůbec nic. Tam, kam se dostala bota německého vojáka, tak tam zbyla spálená země. Ti lidé navíc přišli o své blízké, často byli mučeni, žili v těch lesích ohladu, nebo já nevím, jestli žili jenom ze vzduchu, nebo jak to udělali. Ale ti, kteří přežili, tak potom svá města, své průmyslové podniky a všechno, co chtěli a potřebovali k životu, znovu postavili, obnovili i většinu památek, o které přišli. Tím nezlehčuji současnou situaci, ale jenom jsem chtěla podotknout, že se mnohdy lidé chovají jako děti. Tady k tomu je nutné se postavit dospěle a přemýšlet o tom, jak z krize ven. A samozřejmě ruku v ruce s tím jde i to, že si musíme dobře rozmyslet a měli bychom tentokrát už všichni spojit síly a zapracovat na tom, abychom začali vytvářet systém či společnost, která nepřipustí, aby podobná situace někdy v budoucnu vznikla. Bude to na nás, na lidech. A nesmíme odevzdávat dál svou moc do rukou jiným, jak jsme to činili doposud a jak většina lidí i v naší zemi to opět teď dělá. Čeká se, co vláda. A vláda ku podivu naslibuje a potom z toho dodrží pouze zlomek, místo aby změnila zákon o České národní bance a mohly být do ekonomiky dány peníze, které ta ekonomika potřebuje a které jsou naše, konec konců na nás ty peníze vydělaly tím, že tehdy
srazily kurz koruny vůči euru a vůči dolaru, takže jsou tam 2,5 bilionu korun je tam a kdo z toho bude opět profitovat? No samozřejmě banky. Tedy nejsou tam 2 biliony korun, ale za 2,5 bilionu korun je tam eur a dolarů. Další věc, pan prezident hovořil o tom, že je proti tomu, proti lidem, kteří jsou na úřadu práce, že tito lidé nechtějí pracovat. Tak tedy, vážený pane prezidente, už nerozumím tomu, jaké máte informace. Skutečně ne. Na úřadě práce jsou lidé, kteří nechtějí pracovat. Většinou jsou to naši spoluobčané z různých etnik a ti už ani na úřadu práce nejsou, protože dostávají jinou formu pomoci, aby jejich životní potřeby byly dobře zabezpečeny, přestože pro společnost celá léta nic nedělají a přestože často ani své děti do školy neposílají. Ale garantuji vám, že většina lidí na úřadě práce, kterým je více než 50, tak jsou to lidé, kteří pracovat chtějí. Často jsou to lidé poměrně dost sedření fyzickou prací dlouholetou, ale přesto o práci stojí, jenomže jim tu práci nikdo nedá. Víte proč, pane prezidente? Protože každá firma si raději veme mladého, neopotřebovaného, cizince, třeba z Ukrajiny nebo z Bulharska či z Rumunska a z dalších zemí. A to jednak proto, že je mladý a neopotřebovaný, jednak proto, že je ochotný dělat za almužnu, dále proto, že je ochoten dělat a má sílu na to pracovat třeba 12 či i více hodin denně a v neposlední řadě proto, že s ním nemá žádné starosti, protože tito lidé nejsou najímáni přímo, ale jsou najímáni přes agenturu. Takže lidé okolo 50 a výš, kteří celý život poctivě pracovali a o tu práci přišli, třeba proto, že se někde zrušila jatka, protože byl vybit chov prasat, nebo z obdobných důvodů, když se ruší další a další menší české podniky, které už ekonomicky neustojí tlak těch velkých anebo tlak nesmyslných nařízení z Evropské unie, která stejně nesmyslně stát přijímá a převádí u nás do praxe. Tak tito lidé ne, že pracovat nechtějí, ale tyto lidi nikdo nechce zaměstnat. A víte proč, pane prezidente? Protože vláda, či spíš vlády, poněvadž to se děje od samého počátku sametového převratu tady u nás, vytvořili postupně takové podmínky, že se zaměstnavatelům nevyplatí tyto lidi zaměstnávat. A takový padesátník nebo padesátnice má do důchodu ještě dlouhých 15 let. Tak jsem se trochu zapovídala, omlouvám se, ale myslím si, že je opravdu nutné začít být aktivní. Není to teď možné centrálně, teď už vůbec ne v době karantény, kdy se nesmíme ani scházet. Takže každý sám za sebe a ve svém vlastním okolí. Pojďme už teď dělat všechno pro to, abychom byli pro dané období, které nás čeká, co nejsilnější. Mám tady pro vás, vážení a milí přátelé, hned jeden nápad nebo návrh. Naproti proudu vyšel článek Eriky Magdalény Hájkové pod titulkem Lepší být zdravý a bohatý i v době krize. Poučení babiček proti korona i jiným virům. Experiment, který může změnit karanténu v uzdravení. Strava kacířského profesora může zachránit nás
i naše peněženky. Článek vyšel 11. dubna. Erika Magdaléna Hájková přináší několik podnětů k zamyšlení nad tím, co bychom mohli udělat se svým zdravím, aniž by nás do toho někdo musel nutit. Odpověď na otázku, jak se chránit proti virové nákaze, hledá touto dobou skoro každý. A kdo ne, ten si láme hlavu, jak neutralizovat hrozivé důsledky, které může probíhající změna epochy pod krycím jménem pandemie mít na naše životy a z čeho a jak uživí sebe a své blízké. Klíč k obojímu dává životní styl. Koronavirus totiž, na rozdíl třeba od své schopnější pratety španělské chřipky, nejvíce komplikací přináší lidem se slabou imunitou, chronicky nemocným, starším, obézním, s vysokým krevním tlakem, oběhovými chorobami, cukrovkou a dalšími autoimunitními chorobami, jejichž společný jmenovatel je zánět v těle. Pro nás všechny momentálně a nejen momentálně otázkou života a smrti je, jak se zbavit zánětů v těle, zvýšit obrany schopnost organismu a celkově mu usnadnit fungování. Podle starého poznatku medicíny primární pro vznik nemoci je nevhodný stav terénu, na něj pak nasedají nemoci. Podtitulek čísla s otazníkem. Čísla, otazník. Prestižní časopis Journal of the American Medical Association před koronavirovou nákazou zveřejnil, že v USA ročně zemřelo na chřipku a zápal plic 65 tisíc lidí. Byla to osmá nejčastější příčina úmrtí. Mimochodem, na léčebnou péči v USA zemřelo 3,4krát více pacientů. Pro srovnání, v Česku v roce 2018 podle Českého statistického úřadu zemřelo na chřipku 309 a na zápal nebo zánět plic 3400 pacientů, tedy v přepočtu na počet obyvatel téměř dvakrát více než v USA. Úmrtnost na léčebnou péči se u nás ročně vykazuje v jednotkách případů. Kdo tomu věří? Státní zdravotní ústav už v počátcích koronavirového problému nabádal k prevenci zánětlivých stavů v těle, které vedou ke komplikacím jakýchkoliv, tedy i koronavirových infekcí, a vyzýval nás, abychom tak činili mimo jiné konzumací vitamínu D a nenasycených mastných kyselin. Když jsme o vitamínu D a chřipce psali naproti proudu před lety, řada ortodoxních medicinistů, vyznavačů ideologie moderní medicíny, se nám smála. Možností, jak zvýšit obrany schopnost organismu a usnadnit mu fungování, je mnoho a řadě z nich se budeme společně v příštích týdnech věnovat, ale základem je správný způsob stravování. Jak praví přísloví, jsme to, co jíme. Ani sebelepší léky, terapie či potravinové doplňky nikdy v dlouhodobém horizontu nepomůžou člověku, který si 3 až 5krát denně stravou otravuje tělo. Podtitulek Dva tábory. O tom, co je v oblasti zdravého jídla v uvozovkách správně, se s trochou nadsázky řečeno vedou mezi profesionály v oboru mnohaleté krvavé přestřelky. Dobrat se jejich podstaty vyžaduje trochu eliminace. Když pomineme zcela jiný pohled, který na věc mají tisíciletí v uvozovkách sloni mezi stravovacími systémy, čínská medicína a ajurvéda, vynecháme trochu ubohé pokusy mainstream nové nutriční vědy, ta je na rozdíl od výše zmíněných v plenkách, a úplně stranou odsuneme rozporuplnou raw, čili syrovou stravu, která je skvělá pro menšinu, ale pro většinu lidí má spíše katastrofální důsledky, vidělí se nám dva nesmiřitelné tábory. Milovníci paleo, keto a podobných stravovacích návyků a vegani, vegetariáni, makrobiotici a jim podobní. V uvozovkách paleáči sázejí na zelení
zeleninu a maso, obilí, neřkuli lepek, je pro ně téměř nadávka. Druhá strana to má opačně. Co má ale dělat normální člověk uvízlý mezi frontovými liniemi, který chce prostě jen dobře jíst? Zdá se, že oba tábory se shodnou jedině na tom, že není dobré jíst průmyslově zpracované potraviny, polotovary a jídla rychlého občerstvení a že naopak je dobré jíst hodně zeleniny a ovoce. Ale jinak z obou táborů existuje množství protichůdných studií o tom, jaké potraviny kladně ovlivňují lidské zdraví. Obecně platí, že typ stravy, která nás vede ke zdraví, je dán různými faktory, například tím, jaká strava nás dovedla ke stavu, v němž se necítíme dobře, jakou máme genetickou výbavu, jakou máme povahu, zaměstnání, dost možná i krevní skupinu. V současné situaci ale platí zcela zásadní doporučení. Nejprve vyzkoušejte stravu s menším podílem živočišných bílkovin. Proč? Existuje řada zásadních argumentů. Podtitulek Naše neduhy. Podrobně jsou popsány ve fascinující knize Čínská studie, v níž kontroverzní profesor Colin T. Campbell, který od roku 1980 po 35 let vedl mezinárodní tým vědců, provádějících největší výzkum o vztahu stravy a nemocí. Zkoumali neméně než 367 proměnných z oblasti lidského zdraví, a to na unikátním vzorku etnické homogenní čínské populace a nalezli 8000 důležitých vazeb. Výsledkem bylo zjištění, přeloženo do lidské řeči, že některé nemoci jsou z nedostatku a jiné z nadbytku. Mezi ty druhé, které se u nás přemnožily v blahobytné poválečné době, patří kardiovaskulární nemoci, diabetes, rakovina, osteoporóza, ledvinové kameny, makulární degenerace, šedý zákal, poruchy funkcí mozku a nemoci nejzákeřnější ze všech, autoimunitní choroby. Vědci dokonce zjistili, že pomocí stravy lze v uvozovkách zapínat a vypínat lidské geny. Jedním ze závěrů bádání bylo zjištění, že naše strava by měla obsahovat do 10% živočišných bílkovin. Jakmile množství stoupá, stoupá i naše nemocnost. Už vidím, jak řada mých erudovaných kolegů v bílých pláštích i bez nich bledne při vyslovení Campbellova jména vzteky. Profesor je totiž z těch, kteří neváhali své výzkumy přetavit v tažení za v uvozovkách jediný správný způsob stravování, což leckomu zvedlo mandle. Někomu proto, že je finančně napojen na penězovody farmaceutických firem, které samozřejmě populaci přirozeně zdravou nechtějí. Někomu ze skutečně vědeckých důvodů nikdo nemůže popřít, že část lidí výtečně funguje i na stravě jiné, ale je otázka, jak dlouho to jejich tělo vydrží. Jakkoliv je debata o tom, komu přesně svědčí co a proč, případně o Campbellových vědeckých postupech a závěrech z nich vyplývajících fascinující a vydala by na samostatný článek, teď na ní není čas. V krizi je třeba jednat. To přečtu ještě jednou, protože se to vztahuje, vážení a milí posluchači, na všechny oblasti našeho života. A je to zase z druhé strany obrovská příležitost. Obrovská příležitost z mnoha hledisek, ať už je to navázání vztahů s lidmi, ať už je to to, že se naučíme nové věci, že si uvědomíme, co je skutečně důležité, a pro mnoho lidí to může znamenat opravdu probuzení jak z těžkého snu, když najednou se dostanou do přírody a začnou si uvědomovat, že ten život křečka v kleci, který pořád jenom běhá, buď aby měl hodně peněz, anebo aby alespoň zaplatil za základní životní potřeby a nic jiného nedělá, nic jiného už nevidí, o nic jiného se nestará, a další plusy tento
postav skutečně může mít. Záleží samozřejmě na jednom každém z nás, jak to pojmeme a jak vidíme všude okolo, tak nikdo se o nás nepostará. Je potřeba z toho vystoupit. My musíme posílit, teď čteme o tom, jak posílit svou imunitu, ale posílit své znalosti, své dovednosti, abychom dokázali potom, až ta krize přejde, tak nejen, že to přežijeme a potom se budeme snažit zase nějakým způsobem jet dál, ale abychom byli schopni, abychom byli už dosti sebevědomí a měli dost věcí, které můžeme nabídnout, abychom se mohli zasadit o zcela jiný druh společnosti, než jaký nám sem vnutili za těch 30 let a teď vidíme výsledky. Teď sklízíme to, co sem někdo zasel a co jsme bohužel všichni obhospodařovali. Tak to je jenom moje malá poznámka k tomu a znovu přečtu tu důležitou větu, kterou napsala paní Peperná. V krizi je třeba jednat. A právě dnešní doba, kdy si vaříme doma, může být výtečná na stravovací experiment. Podtitulek: Znali jsme to. Měsíc lze na převážně rostlinné stravě určitě vydržet, téměř nikomu to nemůže uškodit. Zároveň to je dostatečná doba, aby člověk zjistil, zda se cítí lépe. Koneckonců podobně jedli naši předkové až do konce druhé světové války a víme, že za války se jejich zdravotní stav někdy i zlepšil, protože měli přirozenější a prostší stravu. Je sice pravda, že průměrná délka života se od té doby značně zvýšila, ale to je díky zlepšení hygieny, pokroku chirurgie a metod, které nemocného člověka udržují při životě za každou cenu. Ale skutečně zdravých lidí dnes není mnoho. Kemblova dcera napsala o stravě založené na rostlinných kompletních potravinách bezvadnou kuchařku. Čínská studie v kuchyni, která může být dobrým podkladem pro změnu jídelníčku. Kromě toho podobná strava funguje i jako vzpruha pro naši peněženku v době, kdy si řada z nás musí utahovat opasky, v čemž se vracíme do doby našich babiček. Navíc náš dosavadní sedavý životní styl se při nynějším zákazu vycházení nebo home office mění naléhavý a také tomu je nutno přizpůsobit i stravu. Důležité jsou však při podobném experimentu tři věci. Campbell a jeho následovníci netvrdí, že je třeba potraviny živočišného původu zcela vynechat, jen doporučují omezit je na míru, kterou by naše babičky pořád ještě pokládaly za luxusní jídlo. Doplníme-li například rostlinnou stravu silnými vývary z masa a kostí, určitě neprohloupíme. Druhý bod. Nejde o stravu, při níž je hlavní prosté vynechání masa, ale o stravu založenou na rostlinných kompletních potravinách, co nejméně upravených, tedy například nepoužívá bílé pečivo, ale celozrnný chléb, nepoužívá rýžovou instantní kaši nebo nudle, ale vařenou celozrnnou rýži, nepoužívá cukr, ale sladí například povidly. Celek je totiž vždycky více než součet částí a co nám dává příroda, bývá lepší nežli produkt člověkem upravený. Campbell stoupence běžné bezmasé stravy nazývá vegetariány nezdravého jídla. Třetí bod. Podpořme i svou psychiku, která může podobným experimentem hodně získat. Hodně lidí při přechodu na převážně rostlinnou stravu zjišťuje, že má na jídle, zvláště na mase či nezdravých sladkostech, psychickou závislost. Během v uvozovkách odvykací kůry mívají zpočátku pocit, že jim něco chybí, mají hlad nebo jiné nepříjemné fyzické symptomy. Jakmile ale přejde pár dní, na
nastoupí nové pocity lehkosti a svobody. Často je doprovází zlepšení chuti a čichu a zrychlení myšlení. Není tedy divu, že rostlinnou stravu doporučuje i doktor, nebo tedy mudr Kateřina Šerdová, špičková specialistka na fungování mozku, stárnutí a Alzheimerovu chorobu. Doporučuje však i pravidelnou mentální hygienu. Spirituální praxi, která ovlivňuje i metabolismus. Existují studie, že lidé, kteří pravidelně meditují, případně v našich krajích zbožné jeptišky, mají mnohem menší incidenci nemocí a lépe jim funguje hlava. Náhoda? Ve 40 dnech před Velikonocemi drží křesťané půst, obvykle vyloučí z jídelníčku maso. Všichni však letos držíme v této době karanténu. Je i to náhoda? Většinou onemocní člověk, který má k nemoci sklon. Nemoc je vlastně jen v uvozovkách symptomem, který nám ukazuje, že jsme se odchýlili od harmonického stavu. Podobně i pandemie, mimochodem dříve často před Velikonocemi přicházely morové rány, ukazuje na odchýlení se od přirozeného řádu. Pokus k němu znovu nalézt cestu, třeba přes tak jednoduchou a přitom zásadní věc, jako je jídlo, může položit základ k tomu, jak se uzdravit na všech úrovních. Tak to byl tip od paní Magdalény Peprné Hájkové z Protiproudu. A já tento tip vůbec nikomu nenutím, nicméně je potřeba se podívat na realitu, a sice, že maso, které už teď je velice drahé, bude ještě zdražovat a v paneláku například nemůžete chovat slepice, ale můžete si tam vypěstovat, pokud máte balkon, alespoň rajčata či další zeleninu, takže rozhodně rozumně se na to podívat a takových všelijakých rad a možností je na internetu celá řada. Začít se starat o svou imunitu, pokud možno přirozeným způsobem, bez jakýchkoliv i doplňků stravy a podobně, jakkoliv, pokud je berete a vyhovují vám nebo pomáhají vám, tak nic proti, ale uvědomme si, že i tyto věci budou velice drahé a méně dostupné nějakou dobu s největší pravděpodobností v několika příštích letech, takže ta strava, úprava stravy tak, aby byla co nejpřirozenější a aby co nejvíce posilovala naši imunitu i naši energii, které budeme potřebovat ještě hodně, a to jak té energie fyzické, tak energie psychické do budoucna, tak si myslím, že to je dobrý podnět pro každého z nás, co můžeme udělat, co se můžeme naučit, protože spousta lidí, která se tím nezabývala, tak to bude muset trochu prostudovat, je potřeba to vyzkoušet, je to celá věda. Stejně tak jako pěstování čehokoliv, to není jen tak samo sebou, že si člověk koupí nějaká semínka, někam je nasype a ono nám to vyroste. To rozhodně ne, ale každopádně je to jedna z cest, jak si budoucnost zajistit lepší a snesitelnější, než když neuděláme nic a budeme pořád jenom čekat, co udělají ostatní nebo co udělá vláda, a když se budeme stále v uvozovkách pouze zabývat tím, co se děje. Mít informace a vědět, co se děje, je samozřejmě důležité a my budeme pokračovat v tom, abychom vás jimi zásobili, ale neméně důležité je tu situaci řešit. Řešit, začít čímkoliv, čím začít můžete, jak jsem říkala, znovu si vzpomínat, pokud se týká mužů, na to, co jste uměli, co jste si dřív dělali sami, dělali rukama, anebo se učit některá řemesla, bude nutné obnovit takové to staré české, velmi proslulé a důležité kutilství, a u žen zase ty práce, které jsou přirozené pro ženy.
Jinak, že je zdraví důležité, to víme všichni a věděli jsme to i před koronou, ale dá se očekávat, že zdravotní kondice po koroně nabude ještě důležitosti, protože teď se skutečně nedá předvídat, nebo spíš dá, ale nechci strašit, jaká bude v budoucnosti zdravotní péče, jak bude dostupná. Já doufám, že u nás dostupná bude, ale přesto minimálně po nějaké přechodné období se dá asi počítat s tím, že mohou být některé léky třeba dražší, nebo zkrátka, že i v této oblasti může dojít ke změnám, které pro nás nebudou vůbec příjemné. Navíc si, vážení přátelé, uvědomme, vždyť o tom hovoříme už celá léta, jak je v dnešní době rizikové, s výjimkou skutečně krizový situací, kdy už jiná pomoc není pro člověka, tak je rizikové brát jakékoliv léky. Nevíme, co v těch lécích je, nevíme, jaké mají vedlejší účinky. Jediné, co víme s jistotou, je to, že farmaceutický průmysl s cílem co nejvíce vydělat, vyrábí takové preparáty, kterými nás léčí, čili potlačuje symptomy, ale nevyléčí. Potřebuje zkrátka a dobře stálé zákazníky. Takže čím víc toho dokážeme zvládnout prostřednictvím stravy nebo prostřednictvím nějaké přírodní léčby, otužování a podobně, a také samozřejmě veselou myslí, protože ta je skutečně polovinou zdraví, tak tím lépe pro nás, pro všechny. Doufám, že mi rozumíte tím, neříkám, že bychom se neměli léčit u našich lékařů, to rozhodně nikoli, pokud to potřebujete, tak to dělejte, ale čím méně lékaře potřebujeme, jeden každý z nás, tak tím také lépe. A jestliže to platí dnes, tak to desetinásobně možná může platit do budoucna. To je z dnešního Letem světem internetem všechno a další zprávy o současném dění vám přinesu ještě v pořadu Procesy pod rouškou, který budeme vysílat po bleskových zprávách po 21. hodině. Přeji vám krásný večer a předávám vysílání do studia Beta.